Pane poslanče, dovolím si ještě aktuální témata. Německý deník Bild napsal včera mimo jiné mezi dalšími médii, že Česko by mělo být první zemí, která se chystá vystoupit z OSN po té, co ministryně obrany Jana Černochová nešetřila kritikou a napsala doslova na své sociální síti, že by vystoupila z OSN. Tak jaký teď s odstupem těch několika dní máte názor na její počin? Přestřelila? Ne, já myslím, že nepřestřelila. Já znám Janu Černochovou jako člověka, který je zapálený pro svoji práci a ona to nesla úkorně, když se snažíte narovnávat nespravedlnosti a myslím si, že možná podlehla emoci v danou chvíli, ale já bych jí to rozhodně nevyčítal. To, že to zmínila, tak aspoň otevřelo tu debatu a třeba se to lehce změní, protože mě situace, kdy vlastně OSN nepříliš, podle mého názoru, řeknu aktivně, reaguje na to dění v Izraeli, tak doufám, že neočekávají, že všichni budou chválit. Dobrá, tak možná bez ohledu na ty procesy, které s tím souvisejí a na politické a diplomatické důsledky, tak vy byste byl také pro, vystupoval byste z OSN? To asi není v tuhle chvíli otázka dne. Já věřím tomu, že... Je to otázka názoru a na ten se vás ptám. V návalu emocí. No, tak můj názor je ten, že v tuhle chvíli asi ne. Myslím si, že to by to moudré v danou chvíli nemuselo být, ale naprosto rozumím tomu jejímu vyjádření, protože prostě, když jste v něčem takhle hluboko zakořeněný a pracujete na těch věcech, očekáváte podporu v té oblasti spravedlnosti a to tenhle konflikt je, v tomhle konfliktu je to potřeba rozdělit, že ten Izrael byl napaden naprosto brutálním způsobem a že by OSN měla zasáhnout, to se nedivím, že ministryně obrany prostě přijde i s takovým názorem. Poslední otázka se bude týkat migrační politiky. Teď přicházejí první hlasy z Německa v souvislosti s tím, co se děje v Izraeli a také s tím, jak rostou i v evropských metropolích a konkrétně také v Německu antisemické nálady. Kancléř Olaf Scholz už oznámil, že hodlá zakročit a že konečně chce vyhošťovat ve velkém nelegální přistěhovalce. Myslíte si, pane Bendle, že právě Německo bude tou hlavou, která otočí celou Evropskou unii, že teď bude ten moment, kdy Evropa přijme nějaký razantnější postoj vůči migraci? Kéž by se tak dělo. Myslím si, že Česká republika je jeden ze států, který tlačí na to, aby došlo k přísnému posuzování celé této záležitosti, aby nelegální migranti byli vyhošťováni, aby jsme více hlídali hranice Evropské unie jako takové. A kéž by většina států měla podobný přístup k té věci, možná bychom měli do budoucna problémů méně. Máme zcela určitě pomáhat, kde to potřeba, ale sem by se měli dostávat jenom prověření lidé, kteří řeknu, nejsou tady ilegálním způsobem. Mimochodem, tamní ministrně také navrhla obnovu hraničních kontrol s Českem, Polskem a také Švýcarskem. Tak je to něco, co nás čeká a co byste tady jako čeští zákonodárci a poslanci odsouhlasili? No, to, že je tady prostupnost ilegálních migrantů právě uvnitř Evropy, ukazuje, že to na hranicích nefunguje. Tam je potřeba se soustředit a pomoct těm zemím, které s tímto mají starost a jsou v té první linii, tak aby se toto nedělo. To, že musí každá jednotlivá země posilovat, řeknu, kontroly na hranicích, je vlastně důsledkem nefungující kontroly na hranicích Evropské unie. Petr Bendl z ODS, poslední odpověď a děkuji, že jste byl hostem pořadu K věci. Na viděnou. Děkuji za pozvání. Hezký den. A já děkuji vám a těším se na viděnou na CNN Prima News.